Tak ahoj, chtěl bych ti říct takové svědectví a doufám, že tě osloví. Chtěl bych říct, že to mám říct, že prostě můj život nebyl moc dobrý. Když jsem můj život celý byl promiskuitní a už asi ve 12, ve 13 jsem měl pohlavní styk a měl jsem toho dokonce i se stejným pohlavím, protože jsem, nebo cítím takhle být orientován stejně, stejnému pohlaví. Měl jsem dokonce styk se svýma bratrancama, s kýmkoliv, protože jsem to potřeboval. Byl jsem na tím závislý. Tak jak je někdo závislý na heroinu nebo na drogách, je dokáže, nebo člověk může být závislý i na sexu. A vím, že jsem ho nesprávným způsobem využíval, protože sex je dar od Boha a je jenom učený v manželství. Ale tu dobu jsem to já nevěděl, protože mi bylo 12, 13 nebo kolik. Asi mezi 12. a 13. rokem jsem měl styky s mužama a pak se stalo něco, že domů, kde jsem byl, pocházím z Moravy, pak domů k dveři mi přišli dva lidi, kteří zazvonili a něco mi říkali o Bohu. A já jsem je poslouchal a nějak mě to zaujalo. A říkal jsem si, že si Bůh takhle nabízí takový svět, který mi oni říkají. A který jsem viděl dokonce i takovýma barevnýma obrázkama, jaký časopisek. Já jsem si říkal, tak já chci tady ten svět. V tu chvíli nikdo mi o Bohu neřekl, protože nikdo mi k Bohu nevedl. Nikdo mi neřekl, kdo to je Ježíš Kristus. Z mé rodiny, protože má rodina sice jako věří, ale nikdo mi neříkal o Bohu. Ani mě nikdo nevedl o Bohu. Má rodina věří sice svým způsobem, ale věří, že nějaký Bůh je, nebo něco, ale nikdy jsme se na to téma nebavili. Nikdo mi nikdy neřekl. A ten Bůh poslal dva lidi mi k dvým dveřím. Já jsem teďka před chvíli říkal, a ty mi řekli o Bohu. Byli to věřící lidé a mě to oslovilo. Pak jsem chodil do sboru k ním a studoval jsem ty časopisy a bylo to nějakou dobu. A pak ale jsem zase odešel od nich. Odešel jsem i od Boha. Věřím tomu, že Bůh je poslal, aby mě zachránil, protože věděl, jak jsem žil. A tak jsem od nich odešel a pak to bylo čím dál tím horší. Můj život byl prázdný, samý smutek jsem byl a cítil jsem se být tak sám. Hodně jsem mi plakal, protože jsem nemohl nalézt ten život. Tak pak jsem znovu žil promiskuitně. Střídal jsem muže a měl jsem jich, prostě bylo jich hodně, takhle jsem chtěl říct. A bylo mi to jedno. Já jsem to prostě jenom potřeboval a bylo to pro mě na prvním místě. A pak jednou jsem viděl takový film, kde se prostě ohledně homosexuality, tam byl takový film, ten film se jmenuje Mandragora a mě ten film vyjel, že tam byli jak mladí kluci a že se prodávali a chodili po ulicích a na diskotéky a měli styk s mužama za peníze. Tak já jsem se na tady ten film díval a
Chtěl jsem to samé, co ty kluci. A tak jsem dělal to samé, jak v tom filmu. Přijel jsem do Prahy a šel jsem promiskuitně. Chtěl jsem se prodávat ty kluci v tom filmu, tak jsem se i prodával na hlavním nádraží. Měl jsem tam styk s staršíma pánama za peníze, většinou s Němcama. Chodil jsem do saun různých gay podniků, pražský a na diskotéky a měl jsem styk s mužama, jak i za peníze, tak i takhle zadarmo, protože jsem byl závislý na tím a potřeboval jsem to. Tak trvalo to nějakou dobu, tady to je to několik let, jsem takhle jezdil a bylo i v tom, že když jsem chodil po tým hlavním nádraží, byl jsem je prostitut, který se prodává, tak ještě do toho spadly drogy. Bylo mi některý den tak blbě, že jsem několik dní ani nespal a nohy mě bolely, bylo to na hlavním nádraží. A tak přišel jeden kluk ke mně a říkal mi, že mi něco dá, po čem jim bude dobře. A já jsem si říkal, co to je. A on mi říkal, že mi dá takovou drogu. Měli se to perník, že si to píchneme a že mi bude dobře. Tak jsme šli do lékárny a koupili jsme si injekce a šli jsme na záchod a tam mi píchlo tu drogu. Protože já nemám rád injekce a neumím si to sám píchnout, tak mi to píchlo. Když mi to píchlo tu drogu, tak jsem se cítil strašně dobře. Takové lehké nohy jsem měl, nebolely mě už a cítil jsem se dobře, dobrou náladu jsem měl. No a od té doby už jsem si ty drogy kupoval sám. Šňupal jsem perník a bral jsem i drogy. Chodil jsem na diskotéky a nebylo dne nebo víkendu, kdy jsem šel na diskotéku a nevzal jsem si drogu. Bez toho jsem nemohl. Protože s tou drogou jsem se cítil dobře a šel jsem na diskotéku tančit a přišel jsem na styk s mužama na diskotéce. A bylo mi to jedno s kým, protože já jsem to potřeboval. Tak to trvalo nějakou dobu, furt jsem chodil takhle na diskotéky. Prodával jsem se. Drogy jsem zkusil. A žil jsem i ten homosexuální život. Dobrý život. Bylo mi smutno. A prázdno. Když jsem šel na diskotéku, přesně zpátky diskotéky takový prázdný, nenaplněný, bylo to chvíličku radost a chvíli jsem se bavil a pak už bylo o ničem. A pak jsem na té diskotéce viděl, že jenom každý jenom chce na sex a pak mě odhodí jako špinavé prádlo. Viděl jsem tam dva kluky, kteří se drží za ruce, ale já jsem nevnímal, jako já jsem nevnímal, jako že jsou. To si, jako, chtěl jsem říct, jako, že jsem vnímal tohle, že je mezi nimi láska, že tam není jenom sex, ale že se mají rádi. A já jsem to hledal taky. Já jsem hledal taky, že mi někdo bude mi milovat a mít mě rád. A tak jsem si říkal, kdo mě bude chtít takovýho. Někdo mě využije na sex a pak mě odhodí a pak už mě nezná, když jde po cestě. A tak jsem takhle tím lidem záviděl, tím dvou kluků, kteří se měli rádi. A toužil jsem po lásce. A tak jsem furt takhle několik let jezdil domů na Moravu zpátky do Prahy na diskotéku. Furt trvalo několik let. Ale pak se stalo něco jiného a věřím, že Bůh do toho zasáhl, protože vím, že Bůh ví, jakože jsem byl jinak orientovaný, že cítím stejnému pohlaví. Protože já nedokážu to vysvětlit. Já jsem, říkám to proto tady věření na kameru, protože já jsem ani nikdy žádný styk jsem se ženou neměl. Nikdy jsem neměl, jsem neulehl se ženou a celý život jsem žil jenom s
muži, s klukama. Cítil jsem vtedy mu po hlavě. Já neobvinuju tady tohle Boha tím, proč to takhle je, nebo proč jsem takovej. Ne, nemám na to odpovědi ani otázku. Ale vím jednu, že i když to, co jsem cítil, nebo vím, že ta homosexualita je, tak je následkem hříchu, který vstoupil do světa. Tak neobvinuji to z toho Boha. Chtěl bych se vrátit k tomu svému svědectví. Takhle jsem žil několik let a pak se mi stalo, že jsem chodil na ty diskotéky a že jsem tam promiskuitě, chodil jsem na hlavní nádraží, různě po ty gay podnikách. Tak jsem narazil na jednoho kluka, z kterého jsem si zamiloval a s kterým jsem byl 2 roky, jsme spolu žili. Ale pak to mezi náma neklapalo. Ale už tu chvíli už jsem hledal lásku. Už tu chvíli jsem jenom nehledal jenom promiskuitu a jenom na sex čistě, ale hledal jsem už někoho, kdo mě bude mít rád. Musel jsem hledat ve stejným pohlaví, protože já jsem cítil k tomu. Mě v tu chvíli opačné pohlaví žena nic neříkala. A takhle to šlo s tím prvním klukem, ale pak jsem si našel, který se rozešel, ten můj rozchod byl s ním hodně bolestivý. Nechal to ve mně následky. Tak pak jsem hledal v novinách inzerátku, myslím si, že jsem s dalším, kdo mi bude mít rád a s kým bych chodil. A stalo se to. Našel jsem někoho, s kterým jsem žil asi už 5 let. A dodneska u něho bydlím a jsme jenom kamarádi. Jsme jako blíž jako rodina a i když jsme na začátku spolu měli různý, tak dneska jsme jenom kamarádi, nemáme žádný fyzický kontakt spolu a bydlíme spolu jako přítel. Protože i do tady tohoto vztahu zasáhl Bůh a věděl jsem, že mý styk s mužem není v Božích očích hezky. A styděl jsem se za to, styděl jsem se tak špinavej, když jsem to udělal a měl jsem pocit, že se na mě Ježíš dívá. Tak jsem musel říct tomu svému kamarádovi, příteli, že nemůžeme mít spolu styk, že Bůh se na mě dívá, že se cítím špinavý a byl jsem nervózní. Tak jsem neměl s ním styk. Nevadilo mu to, mluvil se mnou a Bůh tohle udělal. Udělal to a poslal mi tady toho člověka. Dokonce se stalo i to, že Bůh zasáhl do toho posledního vztahu, kterým jsem měl s tím člověkem. A zasáhl tak moc, že jsem chtěl ho dokonce i opustit. Bolelo to, protože někoho mít rád a opustit, to je strašná velká bolest. Tak jsem hledal jiné východisko. Ale než bych se k tomu chtěl vrátit, tak bych se chtěl vrátit ještě k tomu svědectví, že než se dalo, že promiskuitní a jestli se znám s tady posledním přítelem, tak Bůh zastával nejenom to, že bez ním jsem ani sex neměl, ale i zastával to, že jsem se stal křesťanem. Protože jsem byl u něho doma, nechal mě u sebe bydlet, našel jsem si práci a vedl mě, aby se zapojil do společnosti, aby žil v tom světě jako normální člověk a ne na okraji společnosti a žít promiskuitně a stát se se mě prostitut, který chodí a prodává se. Prostě Bůh tady tohle ve mě udělal. Poslal mi lidi kolem sebe, kteří se o mě postarali, protože jsem se o sebe sám postarat neuměl. Ani jsem to nevěděl. A tak s tím člověkem, u kterého jsem doposud do dneska, jsou jenom kamarádi, jako blízký kamarádi, jako rodina, tak Bůh, když jsem si u něho viděl 5 let, nemě zasáhl tím, že jsem četl jedné stránky jednoho kamaráda a uvěřil jsem. Tam popisoval nějaké stránky, které byly vloženy z angličtiny do češtiny a bylo to na téma peklo. Já jsem se z toho vyděsil, protože jsem říkal, jestli takové místo existuje, to peklo, teď já na takové místo nechci jít. Bál jsem se a vyděsilo mě to. Nechtěl jsem jít do pekla. Ani nechci.
A od té doby, já jsem četl tady ty stránky, tam ten jeden křesťan, tam jí popisoval své svědectví a popisovali to, jak mám přijmout Ježíše Krista do svého života a že se mu musím vydat na 100%, že neměl si na 50% a že mluvil tam celý, kdo to je Ježíš Kristus a mě to oslovilo. Já jsem ten večer, v ten den uvěřil. Uvěřil jsem a přijal jsem Pána Ježíše do svého života. Měl si slzy z očí a plakal jsem a já jsem říkal, já to chci to samé, jak ten kluk. Prostě jsem ho přijal a uvěřil jsem a stal jsem se křesťanem. Na to jsem se hned dva roky jsem se nechal pokřtít. A Ježíš vstoupil do mého života a je i do dnešního dne se mnou. Vím, že ten život není jednoduchý, že i dneska bojuji s některýma věcma, které vás nejsou snadný, ale vím, když se otočím dneska zpátky a že jsem se stal křesťanem a že jsem znovu zrozený, mám jiný pohled na ten můj život, tak se podívám zpět, jen můžu se podívat zpět jenom z pohledu duchovního, z pohledu křesťanského život, tak se podívám zpět, jen můžu se podívat zpět jenom z pohledu duchovního, z pohledu křesťana se můžu podívat na ten život zpět, protože jak jsem nebyl křesťanem, tak jsem to neviděl. Bůh mi sundal takové šupiny z očí a pochopil jsem, kde mě všude zachránil. Když jsem o něm nevěděl a nehledal jsem ho, viděl, kde mě ochraňoval. A neviděl, tak ani dneska tady nejsem. Protože jak já jsem žil a žil jsem promiskuitně a přidal jsem tolik muže, že bylo na následek, že jsem jim mohl něco chytit. Myslím, nemoc, která je nevyléčitelná, ale Bůh mě v tu chvíli ochraňoval. Věřím, že tam se mnou byli anděle, kteří mě ochraňovali, protože mu na něj záleželo, i když jsem ho nehledal. Takovýho Boha máme. Takovýho Boha máme, že když člověk je zaslepený, nevidí, Bůh ho miluje i tak. Já jsem to poznal zpětným prohledem dneska, i když jsem se stal křesťanem. I když jsem jinak orientovaný a cítím stejným pohlaví, vím, ani když se nechci nějak omlouvat, jestli jsem si to vybral nebo ne, nevybral jsem si to, protože jsem to tak cítím. Nemám odpověď, ani nechci říkat, že jsi se takhle narodil nebo ne. Nemám na to odpověď. Ani Boha tady tím neobvinuji. Ale vím jednou, že Bůh mě miluje takový, jaký jsem. Tak jenom mu vadilo Bohu to, co dělám, co udělám, jak budu žít. Jestli budu promiskuitě chodit ven a vyhledávat ty místa a scházet se s těma lidma. To, co udělám, tomu vadí, ne kdo jsem Bohu. To, co udělám. A tak vím, že mě Bůh miluje takový, jaký jsem. A vím, že mě do dnešního dne mění. Mění moje srdce a mění mě jiným člověkem. A tak bych chtěl říct tomu, kde se teďka díváš, že jsi stejně orientovaný. A nebo cítíš stejným pohlavím. A vím, že toho dneska na internetu hodně, která je kritika na tady tohleto, nebo jsou dokonce nějaké sbory, které odmítají do svého sboru takové lidi, kteří jsou orientovaní. Já nevím, co ti mám do toho říct, jedině ti můžu říct na to tohle. Přijď ke Ježíši. Jedině on tě může pochopit, žádný člověk. Jedině on tě může odpustit, jedině on tě může očistit. Vím, že jedině u něho nalezneš pokoj. Vím, že to není jednoduché, ale vím, že on tě změní. On tě udělá jiným člověkem. Když budeš žít hledat jeho Boží vůli, co s tím životem chce udělat a kým tě chce mít, tak on to udělá. Já vím, co dělá v mém životě a že mě mění. A uzdravuje mě tam, kde jsem ještě uzdravený nebyl. Vím, že to dělá a vím, že to dílo, které ze mě začal, to taky dokončí. Já nevím, já teďka nevidím dopředu, co bude. Já nevím, co bude za rok, za dva, nebo za já to nevím, ale Bůh to ví. A taky věřím tomu, že se může i na mém životě oslavit. Já jsem tady to svědectví chtěl říct a měl jsem na vědomí tomu, že jsem si myslel, že Bůh mě změní natolik, že budu třeba ženatý, nebo budu mít děti někdy. Já to nevím. Může se to stát. A myslím si, když tady to se stane, budu ženatý a budu mít děti, tak natočím tady tohleto svědectví. Já to točím už teď.
protože já nevím, co bude. A říkám holou pravdu. A říkám tohle svědectví proto, aby tě to oslovilo. Aby si nebyl zaslepený tím, že tím promiskuitním životem, jak jsem žil, a diskotéky a drogy, tady to všechno nabízí jenom tady ten svět a klame nás. Dává jenom dočasné radostvání. Já jsem si říkal, Bože, tak jenom tady tohle mi ten svět nabízí. Jenom existuje tady tohle, proto mám žít pro nějaké diskotéky, proto mám žít pro nějaké drogy, proto mám žít jaký to, že chodím promiskuitně, žiju. Bože, je toho daleko víc. Tohle mi nabízí tady ten svět, proto mám žít. A pak jsem pochopil, že tohle není ten život. Pak jsem pochopil, že ten pravý život je jenom v Ježíši. Že když obrátím zrak z tady tohle života a podívám se na Ježíše, který život mi on nabízí, tak já můžu k tomu přijít a budu jiným člověkem. On sám říká, že když jsme ho přijali, tak jsme už jinými stvořeními. Jiný stvoření jsme už. Už nejsme tím, co jsme byli. Ano, máme fyzické tělo, ale něco se vevnitř, něco změnilo. Něco vevnitř se změnilo. Možná člověk to pouhým okem nevidí, ale vevnitř, že něco znovu zrozeného. Je tam nový život. A ten ti může dát Ježíš. A tak tě prosím za to, jestli cokoliv děláš, anebo děláš to samé, co jsem dělal já, chodíš na diskotéky, chodíš po gay podniku a žiješ promiskuitně a bereš drogy a střídáš ty muže. Prosím tebe o to, zanech toho. Nežij tak. Tenhle ten život tě jenom klame. Vysaje tě a vede do věčného zatracení. Jestli tohle to děláš, tak tě prosím, ti, kteří jsi stejně orientovaný, homosexuálně, tak tě prosím za to, podívej se na Ježíše, zanech toho života. Protože tak ten život tě povede do neštěstí, do věčného zatracení. Myslím tím i do pekla. Přijď k Ježíši a on ti pomůže. On tě vysvobodí a on tě uzdraví. On to neudělá, možná on udělá něco hned, ale někdy udělá třeba za 10 let, nebo někdy to udělá na celý život. On uzná vhodně, jak dlouho to bude trvat, ten proces. Ten proces u mě trvá i Bůh mě uzdravuje postupně. Vyvedl mě z tady tyhle ty věci a dneska jsem se stal křesťanem. Když jsem žil promiskuitně, chodil jsem na diskotéky, drogy jsem bral a dneska jsem stal křesťanem. Bůh si mě zavolal podruhé k sobě a dodneska je se mnou a dodneska mě i uzdravuje. Že vím, že tam ve mně je bolest a že tam nejsou věci, které nejsou uzdravené. A tak stejně i může i tebe uzdravit, když přijdeš za ním a budeš mít jiný život, který dává smysl. A tak nevím, jestli ti tady tohoto svědectví oslovilo a že takhle vystupují veřejně na kameru. To, co jsem dneska řekl, tak to říkám jenom proto, aby mohl pomoct někomu, kdo je tak stejně orientovaný, jak já. Obrať zrak na Ježíše a přijď k němu. Obrať zrak na něho, přístup k němu. On tě miluje takový, jaký jsi. On tě neodsuduje za to, že jsi homosexuál. On tě neodsuduje, tě bere takový, jaký jsi. Jemu jenom vadí to, co budeš dělat. Jak budeš, jestli budeš vyhledávat ty místa pro promiskuitní, jestli budeš žít ten život takový, který se mu nelíbí. Ale on ti jinak bude takový, jaký jsi. Přijď k Ježíši a on tě může uzdravit. A jestli tě někde odmítají, nebo tě nepřijme za to, jaký jsi, tak jsou to jenom lidé. Přijď k Ježíši. On tě nikdy neodmítne. On tě nikdy nevyžene. On tě přijme a obejme tě svojí láskou. Dělá to i pro mě dneska. A tak nevím, jestli tě to svědectví oslovilo. Chtěl bych ti ještě říct, že je tu pomoc. Je tu naděje. A ta naděje je Ježíši Kristu. Tak doufám, že to svědectví ti pomůže, ti, kdo se na mě díváš. A říkám tady to svědectví, na základě toho, aby mohl pomoct druhým lidem. Aby mohl ukázat to, co Ježíš v mém životě udělal a co může udělat i ty pro tebe. Amen.